doby, co jsme se neviděli, tak já jsem absolvoval samozřejmě po vojenské nemocnici, kde jsem uspěl jak na psychických, tak zdravotních posudcích u lékařů v kategorii A, takže jsem bez jakýchkoliv problémů. A jediný problém byl, že mi diagnostikovali tu pozrakost pravého oka. Je dost možný, že to není úplně tak, jak se to zdálo, takže jsem objednaný do Zlína na oční kliniku, kam jsem se objednal 4. června, kde se rozhodne, co a jak dál v rámci mých požadavků na to, aby jsem se mohl dostat na toho pilota. Jinak od doby, co jsme se neviděli, tak jsem dělal hodně maturitní práci do školy, ta spočívá vlastně v tematice motory stíhacích letounů. Tu jsem zdárně ukončil tak z 85%, ještě nemám vlastně vytištěnou papírovou formu, ale už mám prezentaci. Hodně jsem taky na sebe teď v posledních 3 měsících jakoby zamakal v rámci Cooperova testu, protože jsem zvyklý běhat dálkové trasy, ale nejsem zvyklý moc na ten ovál, takže na tom ovále je to takový, že ten člověk si musí rozhodnout ty síly do těch 12 minut, tak aby to prostě dalo ty 3000 metrů. Takže jsem hodně byl takový na atletickém stadionu, kde jsem často běhal. Samozřejmě, jak jsem se pořád držel svého plánu, prostě posilovna, učení, krav maga a box, kde kluci mi dávají hodně moc přípravy. Takže jsme teď zase zpátky v tělocvičně, máme po úspěšných sedlezích, jsme se přesunuli venku na tartanový ovál, jsme měli kulturu v test 12-minutovej, docela se to povedlo, ale myslím si, že ještě jsem furt nejsem zvyklý na ten tartan, že ten přece ten povrch je tvrdší než běhání venku někde po lesích, jak jsem zvyklý já, takže ještě se musím trošku navyknout. Každopádně asi ten svůj cíl jsem splnil, ty necelý 3 kilometry jsem zvládnul, ale rozhodně ještě bych to potřeboval do přijímaček zlepšit, takže si myslím, že ještě za ten měsíc trošku natáhnout ty metry navíc. No a hlavně se musím na ten tartan. Každopádně bylo to na nečisto, takže je tady jenom prostě obrazný systém toho, jako v čem se můžu zlepšit nebo kde se mám zlepšit a uvidíme, jak to bude dál. No, každopádně jsem sám se to spokojený, jak se takhle bych to řekl. Po zkouškách, co jsme měli, tak nás čeká 6 zítřejší den. To se bude opakovat plus minus stejně, akorát, že budeme mít nějakou posilovnu. Budeme tady prostě trénovat, potom se zkontrolujeme vlastně angličtinu a pak v poslední řadě přijde potom matematika. Tam nám pan učitel, který nám ty testy dneska rozdával, tak nám je opraví, řekne nám, kde jsme dělali chyby, co by bylo potřeba kde zlepšit. No a pak už vlastně nás čeká taková ta ostrá, ty ostrý zkoušky, které budou za měsíc. Leadership to má někdy od 15. do 19. dubna a my jako vojenské technologie, kam se hlásím já, tak někdy mezi 23. až 27. dubnem. S tím, že já ještě čekám pořád na pozvánku, protože zatím ještě univerzita mi žádnou pozvánku neposlala, takže ještě nevím přesný datum. Každopádně vím, že mám ještě pořád necelý měsíc na ty tréninky. No a pak, až přijdu přijímačky, tak pak už to bude na tom udělat maturitu na poprvé a když udělám přijímačky, což doufám a pevně věřím, že udělám,
chvát jsem tomu věnoval velký dostatek času, tak si myslím, že v srpnu se uvidím tady s kamarádama ve Vyškově na základním výzkumu.